Taky zpátky a tak škrtá další cirkus. Poslední cirkus a vidí svoji mámu, jak zatahuje ruce, říkáme se vrátíš domů. Myslím, že to štěstí den a venku pana lája. A taktika byla anděl a já plně jej Už je to Mari, už je to... Je tam video. Prodáváme! Hoši to nejde. Oni to nemůžete už tak. Jo. Hej, a tady, Cody, otoč se a pust je! My kouříme jenom zdravě taky kouříme. Bravo, já mám. Hej, to je dostále, ale. Co? My kouříme, že máme podepsaný. Ej! Asi nebude musovat. Vícak, jak je to bylo? Řekni do kamery, jak je to bylo. Výborné! Já jsem hotový. Pane řidiči, nejste na plány? Co? Počkej, já jsem v laktátu, vole. Můžete mi nafoukat? Počkej, já vezu Honzu. Počkej, já vezu Honzu, vole. Ten vůzek mi tady stál za to. Co? Teď jsem dokužil laktář. Teď jsem dokužil. Bych chtěl víc, to je víkend, počkej, až mi rovnou. Dobrý večer, jak se máme? Ten přiblíží dál, vysprajde. Ne na piču, ne. Hej, oni je spustí, pičo, dívej. Hej, teďka jak pojenou. Může! Tak to bude jít tam. Dělej! Santi, samochodky! Světel! Už jedou! Slečna vždycky říká, že máš stojí na strnové zemi, že máš jít za papikem. Fajně? Pojďte tam na lidi. Pozor, pan podnikatel, ne? S vozíkem? Pan podnikatel všechno prodal. Vůzek je prázdný.